Ahoj děti, strana 19 je zakončena třetím cvičením. A my si zde společně přečteme zadání. Rozhodni, zda jsou obrazce osově souměrné. Správnou možnost označ křížkem. U osově souměrných obrazců nakresly osy souměrnosti. Tak, to si musíme asi víc vysvětlit. Podíváme se tady na animaci. Tak, máme zde čtvercovou síť, obrazec v tomto případě trojúhelník a my hledáme osu souměrnosti, kterou, když přiložíme, tak rozdělíme ten útvar na dvě části, které, když podle osy přehneme, tak, ano, přesně takhle, tak se obtisknou na sebe. Výborně. A v tomhle případě jsme našli osu, osu souměrnosti. A křížkujeme A. Rozumíte? Víte co? Zkuste to samostatně. Teď jsme si ukázali tady to první. Ten trojuhelník. Takhle jsme našli osu, která to rozdělí. No a vybrali jsme ano. Ty další, dvě písmena, zkuste samostatně. Prosím, dejte se do práce. Tak jak vám to šlo. Dobře? Fajn, tak tady se vrátíme ještě k té animaci. Hledáme tu osu a tady uprostřed takže ji tuška narýsuje. Přesvědčíme se, jestli se to... Ano, přesvědčíme. Obtisklo se to. A křížkujeme a že jsme našli osu souměrnosti. No a jak to bylo u toho P? -čka? Tam mně to přijde takové jako obtížné. Je tam vůbec taková osa? Takže hledá. To také nemůžu ohnout, to by možná, ale tady něco chybí, taky ne. No, tak tady, tady osu souměrnosti nenašel. Tak se vrátíme, takže ještě jednou. Tady jste osu souměrnosti našli. No a tady, když jste hledali buď svisle, ale možná, že to někdo hledal i takhle vodorovně. A neměl šanci žádnou osu najít. Takže tady jste zaškrtli, že není. Je to tak? Ano. Ještě tady máme zaškrtnuté to ano. Výborně. Tohle možná bylo trošku náročnější, ale já si myslím, že jsme to zvládli.